K dalším novinkám našeho nakladatelství na jaro 2021 patří nová generace učebnice matematiky pro čtvrtý ročník podle Hejného metody. Soubor učebních materiálů se skládá z učebnice a dvou pracovních sešitů, procvičovacích gradovaných karet a příručky učitele. Revidovaná učebnice matematiky vychází z koncepce původní řady, ale je v novém kabátě, tedy s novou grafikou a atraktivními ilustracemi. Je v ní také důsledně dodržená cesta, která vede od zkušenosti k pojmu. Důraz je kladen na opakování zavedených prostředí. Žádná prostředí nepřidáváme ani neubíráme. Co všechno v učebnici matematiky najdeme? Zajímavé úlohy s velkými čísly, dále objevitelské a konstrukční úlohy a také příležitosti k tvorbě úloh vlastních. Zpočátku pracujeme s úlohami snazšími, abychom větší procento dětí zaujali a předešli problémům u dětí nově příchozích. U písemných algoritmů rozšiřujeme postupy, které se ukázaly efektivní. Nevyhýbáme se i práci s chybou. Učebnici jsme doplnili o jednoduché úlohy typu zebra, které jsou často vyžadovány u zkoušek na víceletá gymnázia. I ve čtvrtém ročníku budou žáky provázet kamarádi, které už znají z předchozích učebnic. Naši známí kamarádi si kladou stejné otázky jako děti ve třídě a prožívají podobné situace. Společně s nimi budou žáci počítat až do milionu, a to jak z hlavy, tak písemně. Také si vyzkouší, jak počítali naši předkové a seznámí se s římskými čísly. Procvičí si zaokrouhlování, rovnice, zlomky a také čeká rýsování. Často budou zkoumat, experimentovat, objevovat a diskutovat. Pracovní sešity mají podobnou strukturu jako ve třetím ročníku. Pokračujeme v zadávání jednotlivých úloh jako výzev pro dítě, nikoli jako rozkazů a příkazů. Výzva jako vyřeším nebo narýsuji je něco, co chci zkusit já sám. Pracovní sešit ušetří žákům mnoho času. Úlohy připravené v učebnici v něm lze rovnou řešit, nemusí se přepisovat. Dost místa je také pro rýsování a konstrukční úlohy. Najdeme zde i další úkoly, které už v učebnici nejsou. Pojďme se nyní blíže podívat do učebnice matematiky pro čtvrtý ročník. V první části učebnice je kladen důraz na opakování a znovu zavedení různých prostředí, ve kterých budou děti v průběhu roku pracovat. Jedná se například o opakování zvířátek dědy Lesoně, o indické násobení nebo opakování bilandu. V další části už žáci probírají nové učivo, střídají se kapitoly s učivem aritmetiky a geometrie. Kapitola, kterou si teď podrobněji ukážeme, se jmenuje Dělíme jednomístným číslem. Všechna cvičení jsou výrazně vyznačena číslem v červeném rámečku a jasně popisují, co mají žáci ve cvičení řešit. U některých z nich najdeme šedou šipku, která odkazuje na procvičování v hybridním pracovním sešitě. Zadání cvičení nutí žáky přemýšlet a řešení zdůvodňovat, jako například ve cvičení 8. Novinkou v učebnici pro čtvrtý ročník jsou rámečky s výkladovými texty. Nedílnou součástí komplexu matematiky pro čtvrtý ročník jsou dva hybridní pracovní sešity. Slouží k procvičování látky z učebnice. Na odpovídající stránky odkazuje šedé kolečko s číslem stránek. Na začátku každé kapitoly je rámeček, kde má žák prostor k tomu, aby si napsal, čeho chce v dané kapitole dosáhnout. V závěru kapitoly potom tento svůj cíl reflektuje. Další možnost k procvičování nabízí portál Škola s nadhledem. V horní části levé stránky najdete unikátní kód, který vás přímo přesměruje na konkrétní cvičení. Výhodou je,
že jsou úkoly hned vyhodnoceny a žák přesně ví, zda je řešení správné. Pro všechny, kteří se zajímají o výuku matematiky metodou profesora Hejného, jsme připravili zajímavou webovou stránku objevujmatematiku.cz. Zde je k dispozici velké množství informací a odpovědí na nejčastěji kladené otázky k této metodě. Součástí je také tzv. Tahák pro rodiče. Nové generace učebnic spojují digitální svět s tradičním světem papírovým. K dispozici tedy můžete mít jak papírovou učebnici, papírový hybridní pracovní sešit i metodickou příručku, tak vše můžete získat v učitelské elektronické verzi Flexibooks pro počítač či interaktivní tabuli. Veškeré ovládání je pro vás připraveno jednoduše, intuitivně, abychom vám ve školách usnadnili práci a přinesli náměty, nápady a tipy do výuky. Nedílnou součástí hybridních titulů je jejich propojení se školou s nadhledem. Na portálu FRED jsou potom pro vás připraveny zajímavé pracovní listy. Zkuste se inspirovat v hodinách právě touto řadou. Můžete nás kontaktovat ohledně zápůjčky, buď tištěné nebo elektronické podoby učebnice. Těšíme se na vás.